Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, zahajuji 3. schůzi Poslanecké sněmovny a všechny vás vítám. Aby byla zaznamenána naše účast, nejprve vás všechny odhlásím a požádám, abyste se přihlásili svými identifikačními kartami, případně mi oznámili, kdo žádá o vydání náhradní karty. S náhradní kartou číslo 24 bude hlasovat pan poslanec Metnar. Pan ministr a poslanec, ano. Prosím vás o usazení a o klid v jednacím sále, abychom mohli začít. Organizační výbor Poslanecké sněmovny stanovil návrh pořadu 3. schůze ve čtvrtek 25. listopadu tohoto roku. Pozvánka vám byla rozeslána elektronickou poštou téhož dne. Z dnešního jednání se omluvili poslanci Bačíková Jana ze zdravotních důvodů, Baxa Martin od 17.30 hodin bez udání důvodu, Blažek Pavel, pracovní důvody, Černochová Jana, pak pan poslanec Blažek stahuje svoji omluvu, paní poslankyně Jana Černochová z pracovních důvodů, pan poslanec Radim Fiala ze zdravotních důvodů, pan poslanec Petr Fifka taktéž ze zdravotních důvodů, stejně jako paní poslankyně Jana Hanzlíková, pan poslanec Jáč Ivan, pracovní důvody, pan poslanec David Kasal, zdravotní důvody, pan poslanec Michael Kohajda od 16 do 17.45 hodin z pracovních důvodů, pan poslanec Tomáš Kohoutek, rodinné důvody, poslanec Martin Kolovratník, pracovní důvody, pan poslanec Štolpa David z rodinných důvodů, pan poslanec Karel Tureček, zdravotní důvody, paní poslankyně Milada Voborská ze zdravotních důvodů, z týchž důvodů i pan poslanec Milan Wenzl. Z členů vlády se omluvili paní ministryně Marie Benešová z pracovních důvodů, pan ministr Jan Hamáček z pracovních důvodů, pan ministr Jakub Kulhánek z důvodu zahraniční cesty, pan ministr Robert Plaga z pracovních důvodů, pan ministr Miroslav Toman z pracovních důvodů, pan ministr Adam Vojtěch ze zdravotních důvodů a pan ministr Lubomír Zaorálek z pracovních důvodů. Já vás ještě jednou žádám o klid, abychom mohli přistoupit k dalším bodu, a totiž přistoupíme k určení dvou ověřovatelů této schůze. Navrhuji, abychom určili poslance Ondřeje Koláře a poslance Petra Vránu ověřovateli dnešní schůze. Má někdo jiný návrh? Žádný protinávrh nevidím, tak zahajuji hlasování o určení ověřovatelů. Kdo je pro, stiskne tlačítko, zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování číslo 1 bylo přihlášeno 174 přítomných poslankyň a poslanců, pro 166, proti žádný, návrh byl přijat a já konstatuji, že jsme ověřovateli 3. schůze Poslanecké sněmovny určili poslance Ondřeje Koláře a Petra Vránu. Sděluji, že do zahájení schůze požádali o omluvení zmínění poslanci, nikdo další již omluven není. A dovoluji se vás opět požádat o klid. Možná chcete, abych měla premiéru s použitím tady zvonce, ale ještě zkusím znovu využít svých hlasových dispozic k tomu, abyste své případné rozhovory přesunuli do předsálí.
Paní poslankyně a páni poslanci, dne 25. listopadu tohoto roku jsem svým rozhodnutím číslo 4 na základě návrhu vlády vyhlásila stav legislativní nouze na dobu 25. listopadu 2021 do 7. ledna 2022. Vláda v souvislosti s vyhlášením stavu legislativní nouze požádala, aby následující sněmovní tisky, které schválila a předložila do Poslanecké sněmovny, byly projednány ve zkráceném jednání podle paragrafu 99 odstavce 2 zákona o jednacím řádu Poslanecké sněmovny. Jedná se o vládní návrh zákona o dalších úpravách poskytování ošetřovného v souvislosti s mimořádnými opatřeními při epidemii onemocnění COVID-19, sněmovní tisk 49, zkrácené jednání, vládní návrh zákona o mimořádném příspěvku zaměstnanci při nařízené karanténě, sněmovní tisk 50, zkrácené jednání, a vládní návrh zákona o kompenzačním bonusu pro rok 2022, sněmovní tisk 51, zkrácené jednání. Svým rozhodnutím číslo 5 jsem rozhodla o projednání těchto vládních návrhů ve zkráceném jednání a přikázala jsem sněmovní tisky 49 a 50 výboru pro sociální politiku a sněmovní tisk 51 rozpočtovému výboru. Stanovila jsem výborům nepřekročitelnou lhůtu pro předložení usnesení, a to dodnes do 12:00. Vážené kolegyně a kolegové, podle paragrafu 99 odstavce 4 jednacího řádu Poslanecké sněmovny máme ve stavu legislativní nouze před projednáním návrhu pořadu posoudit, zda stav legislativní nouze trvá. Já tedy otevírám rozpravu k legislativnímu stavu nouze. Neeviduji žádného přihlášeného do rozpravy. Ještě jednou vás žádám o klid a přesunutí vašich rozhovorů do předsálí. Nebo začnu speciálně jmenovat, koho žádám o klid. Ještě jednou připomínám, že je otevřená rozprava, ale nevidím žádného přihlášeného. A proto pokud se tedy nikdo do rozpravy nehlásí, tak ji končím. A rovnou přikročíme k hlasování. Přednesu návrh usnesení. Poslanecká sněmovna potvrzuje trvání stavu legislativní nouze. Zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro, ať stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? V hlasování číslo 2 bylo přihlášeno 180 poslankyň a poslanců, pro 179, proti žádný. Návrh byl schválen a budeme tedy legislativní stav nouze trvá. Nyní přistoupíme ke stanovení pořadu třetí schůze. Jehož návrh je uveden na pozvánce. Z dnešního jednání grémia nevzešly návrhy k hlasování, a proto se nyní, paní poslankyně a páni poslanci, k návrhu pořadu můžete vyjádřit vy. O slovo se již přihlásil písemnou přihláškou pan poslanec předseda Tomio Okamura, který může přednést svůj návrh. Pane poslanče, máte slovo. Vážené dámy a pánové, ministr zdravotnictví v demisi Adam Vojtěch za hnutí ANO navrhuje, aby se vybrané skupiny obyvatel museli povinně očkovat proti koronaviru od 1. března 2022. Proto jménem poslaneckého klubu SPD navrhuji mimořádný bod na program dnešní schůze sněmovny s názvem Diskuze o návrhu ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha na povinné očkování. Jelikož jsem přesvědčený, že značná část občanů tento krok odmítá, a nesouhlasíme s tím také my v SPD. Žádám vás proto, vážené kolegyně a kolegové, abychom návrh ministra Vojtěcha na povinné očkování prodiskutovali nejprve tady ve sněmovně, protože z veřejného prostoru je evidentní,
že velká část voličů, vašich i našich, předpokládám, odmítá tenhle drastický zásah do jejich svobody rozhodovat. A ne proto, že by byli nějací fanatičtí antivaxeři, ale je naprostý nesmysl nutit plošně k očkování zdravé lidi, zdravé odolné lidi, kteří by měli mít svobodu rozhodování, zda se naočkují, nebo se s virem poperou a získají přirozenou imunitu. Přičemž miliony z nich se už s virem už potkali a tu imunitu mají a statistiky to jasně ukazují, že tito lidé nemocnice nezatěžují. Samozřejmě je potřeba také jasně se postavit k problému, na který upozornil policejní prezident, a my stojíme na straně policistů, hasičů a dalších těchto důležitých složek pro fungování státu, protože policejní prezident sdělil, že v případě nařízení povinného očkování až čtvrtina policistů zvažuje odchod, to znamená 10 000 policistů. A podobná situace může být i u hasičů, vojáků a dalších složek. Takže to samozřejmě je také problém a je potřeba, abychom tuto závažnou situaci tady diskutovali. Protože je faktem, že přestože je vláda v demisi a hnutí ANO nemá většinovou podporu ve společnosti a vyplývá to z voleb, no a ČSSD už vůbec ne, který to ještě takový pozůstatek, že ještě tady ve vládě, tak to propadlo ve volbách, takže o těch už ani nemluvím. Tak prostě není přeci možné, aby na základě vyhlášky, a je to možné, právně to ovšem možné je, tak plošně ministr v demisi uložil očkování, uložil povinnost očkování prostě plošně všem občanům. To prostě, nebo vybrané části občanů. Jo, to prostě přeci legislativně právně to sice je možné, ale přeci to není jako z jakéhokoliv dalšího rozumného pohledu, je to přeci úplně přijatelné. To znamená, proto já bych chtěl a my v SPD chceme, abychom tento bod tady projednali. A samozřejmě pakliže byste nám pomohli s tím ho zařadit, protože poslanců SPD pouze 20, sněmovna má 200 poslanců, takže potřebujeme podporu, alespoň 81 poslanců z jiných politických stran, abychom tento bod zařadili na program schůze, tak v takovém případě, pakliže bychom ho díky vašim hlasům zařadili, i díky vašim hlasům, tak navrhuji hlasovat o tomto usnesení. Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky ukládá vládě, aby nezaváděla povinné očkování proti viru SARS-CoV-19. A teďka k tomu zdůvodnění. Jak jsem říkal, tak to, ten návrh na to povinné očkování prostě je nesmysl, protože nutit plošně k očkování zdravé odolné lidi, to samozřejmě nemá logiku. A i vláda, i my víme, že nejde samozřejmě o zdravotnický efekt. V praxi zavedení povinného očkování naopak odpůrcům očkování pomůže očkování odmítnout. Povinné očkování upravuje zákon o ochraně veřejného zdraví a ten zcela jednoznačně říká, že z povinného očkování je vyňat ten, kdo má proti dané infekci imunitu. A judikáty Nejvyššího správního soudu v minulosti navíc dali za pravdu odpůrcům jiných očkování v případě takzvané výhrady svědomí. Jinými slovy, kdo prokáže imunitu, a to nejen protilátkami, ale také například buněčnou imunitou, prověřenou například certifikovanou laboratoří, ten se očkovat nebude muset stejně, jako ten, který ho odmítne z morálních důvodů. To je podle mě zřejmě i důvod, proč dodnes nikdo povinné očkování nenavrhl. Protože tím by se ukončila debata o uznávání protilátek. Prostě stát by musel uznat, že miliony lidí, kteří mají dobrou imunitu, nemusí podléhat státní šikaně a nemusí se očkovat. Jenže opět nejde o tohle. Jde o jasný signál, že stát zavádí tvrdou covidovou diktaturu ve jménu covidového biznesu. Povinné očkování by se mělo podle návrhu vztahovat na osoby starší 60 let, na policisty, vojáky a další ozbrojené složky, dále pak na hasiče a zdravotníky či zaměstnance v sociální péči. V souvislosti se stávajícími protiústavními opatřeními se na nás mimochodem obracejí hasiči a policisté. Kvůli šikanózním opatřením nesmějí například chodit cvičit,
trénovat nebo plavat dále do tělocvičen a bazénů a mnozí dávají najevo, že pokud bude očkování povinné, od policie, armády či od hasičů odejdou. Ministr vnitra Hamáček to ostatně také potvrdil s nadějí, že jich prý až zas tolik nebude. To je opravdu v uvozovkách fajn, že pokud to dobře vláda zmanipuluje, tak nám neodejdou desetitisíce, ale stovky či tisíce těch, kdo chrání a brání naše bezpečí a životy. Čili na základě vládního návrhu zdraví lidé, kteří se starají o naše bezpečí, nesmí své zdraví v tělocvičnách a bazénech posilovat a zvyšovat svoji imunitu. A ty, kdo se odmítnou zbytečně očkovat, ty navíc vystrnadí vláda ze služby. To je absurdní a současně opravdu odporné jednání s těmi, kteří nás chrání. Pan premiér Babiš včera řekl, že očkování je jediné řešení boje s covidem. To je lež. Každý lékař, každý člověk, který si zachoval zbytek zdravého rozumu, ví, že základem lidského zdraví je jeho odolnost vůči nepřátelským virům a bakteriím, tedy přirozená lidská imunita, kterou si člověk mimo jiné buduje od dětství, a to hlavně přirozeným stykem s viry a bakteriemi. A opravdu nesrovnávejme hruška s jablky, tedy vyzkoušená a dlouhotrvající očkování, jako je například vakcína proti TBC, s očkováním proti koronavirům nebo chřipkovým virům, kde je přirozená imunita naprostý základ, protože proti stále novým mutacím těchto virů jsme nikdy neměli a stále nemáme univerzální a dlouhotrvající vakcínu. Vážené dámy a pánové, když nejde o zdraví, tak o co jde? Jde celkem jasně o danajský dar této vlády vládě nastupující. Ta samozřejmě bude muset volit, zda omezení práv zachová nebo zruší. V obou případech se to nebude líbit části občanů. Samozřejmě to ukáže i na kličkování a obojetnost stran obou koalic, které nemají názor na nouzový stav, tím myslím tu nastupující vládní pětikoalici, které nemají názor na nouzový stav a nemají ho ani na další protiústavní a naprosto neodůvodněné omezování svobod a šikanu občanů a podnikatelů. To špatné je, že k politickému boji s koalicema pan ministr zdravotnictví Vojtěch zneužívá práva a svobody svých spoluobčanů. Tady bych připomněl hlasování zpátku, tady ve sněmovně, protože hnutí SPD je jediné, které se postavilo proti zrušení vánočních trhů. Všechny ostatní strany k tomu zaujaly v podstatě mlčení, nebo dokonce v případě vládního hnutí ANO ty trhy zakázaly. Že v pátek se tady hlasovalo o návrhu SPD na zrušení nouzového stavu, protože ta opatření lze realizovat podle současného platného zákona o ochraně veřejného zdraví a podle krizového zákona. No a jak hlasovala vládní pětikoalice? To znamená ODS, TOP 09, STAN, KDU, ČSL a Piráti. Když se tady hlasovalo o návrhu na zrušení nouzového stavu, tak oni se alibisticky zdrželi. To nemá nová vládní pětikoalice názor na to, jestli nouzový stav ano či ne? No to je teda opravdu velmi nepříjemná zpráva pro budoucí vládnutí, když u zásadních principiálních témat vládní pětikoalice nedokáže říct, jestli jsou pro nouzový stav nebo ne. Tak to je tedy opravdu neuvěřitelné a nečekají nás dobré zítřky. Takže v každém případě oni v podstatě podpořili zrušení vánočních trhů. Protože ty vánoční trhy byly zrušeny na základě vyhlášení nouzového stavu. Tak to aspoň to vláda zdůvodňovala. Takže oni podpořili tady všichni rušení vánočních trhů a jediné SPD se postavilo proti tomu zrušení a viděli jsme to při tom hlasování. Vážené dámy a pánové, ale pojďme zpátky k tomu návrhu ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha na povinné očkování vybraných skupin. Vážené dámy a pánové, nenechte se vtáhnout do této pasti a spolu s námi pojďte otevřeně odmítnout to, co vaši zástupci jak před volbami, tak po nich vehementně odmítali. Tak jako povinné očkování odmítáme i my v SPD. Snad se shodneme, že tak závažný zásah do práv a povinností občanů by neměla zavádět vláda, která je na odchodu a která v tomto asi navíc nemá ani podporu většiny sněmovny, ale uvidíme za chvíli. Bude se hlasovat o mém návrhu na zařazení tohoto bodu.
Navrhuji tedy, abychom na program dnešní schůze Sněmovny na první bod zařadili mimořádný bod s názvem Diskuse o návrhu ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha na povinné očkování. Pakliže by to neprošlo, tak navrhuji zařadit tento bod jako poslední bod dnešní schůze Sněmovny. A v případě, že tento bod vaším hlasováním zařadíme, jak už jsem říkal, tak navrhuji hlasovat o tomto usnesení. Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky ukládá vládě, aby nezaváděla povinné očkování proti viru SARS-CoV-19. No a na základě toho hlasování, které za chvíli tady proběhne, poznáme, kdo ze sněmovny teda je pro povinné očkování, pro ne, a kdo není pro povinné očkování. Protože ten, kdo nepodpoří náš návrh bodu, tak je pro povinné očkování. Je to jasné. A kdo samozřejmě bude hlasovat pro náš bod, no tak samozřejmě chce zachovat tu dobrovolnost těch důvodů, kterou jsem tady sdělil. No není nic proti, není nic mezi tím. Je to diskuzní bod. Není nic mezi tím a ještě bychom hlasovali usnesení. Takže buď ano, nebo ne. Nic mezi tím a doufám, že ta nově nastupující vládní pětikoalice nebude lavírovat jako v pátek, kdy se zdrželi u hlasování o zrušení nouzového stavu, protože nevěděli, jestli chtějí nouzový stav nebo ne. Děkuju za pozornost. Děkuji za přednesení návrhu. Další se k pořadu schůze hlásí pan premiér v demisi, předseda hnutí ANO, Andrej Babiš. Pane předsedo, máte slovo. Takže dobrý den, vážená paní předsedající, vážené poslankyně, vážení poslanci. Jak je známo, minister zdravotnictví má covid, takže nemůže tady vystoupit, proto bych se pokusil ho tady nahradit. Já vítám návrh pana předsedy Okamuru a pro nás to bude další příležitost vysvětlit občanům, proč by se měli očkovat. Ta vyhláška, kterou má v kompetenci ministr zdravotnictví a její vypracování trvalo pár dnů, a teď je v mezirezortu a my jako ANO vláda v demisi. Ale když jsme v demisi, tak musíme konat v prospěch občanů naší země a proto jsme si vědomi, že je to samozřejmě záležitost, na kterou mají i experti, různí experti, různé názory. A příští vláda, která doufám, bude schválena v týdnu 13. prosince. Nový ministr zdravotnictví, pan profesor Válek, to může změnit zase za 5 dní. A jestli to udělá nebo neudělá, tak samozřejmě to už je potom na nové vládě. Proč my chceme tu vyhlášku? Za prvé je to jasný signál od vlády pro občany, že povinné očkování je jediná cesta, a že vláda to myslí vážně. A je to povinné očkování pro jednotlivé profese a pro lidi nad 60 let. My jsme přesvědčeni, že povinné očkování psychologicky podpoří ochotu občanů se očkovat. Lidi, kteří se nechtějí nechat očkovat, žijí v různých dezinformacích. Například ty nemocní si myslí, že se nemůžou očkovat, protože jsou nemocní. A je to právě naopak. Včera jsme měli tiskovou konferenci společně s panem premiérem Fialou a byl tam pan profesor Douša a jednoznačně řekl, že všichni nemocní se musí očkovat. Právě oni se musí očkovat. Zavádí to okolní státy. Spojené státy. Rakousko je jediné, které zavádí povinné očkování pro všechny obyvatele. Včera jsme měli relaci, izraelský premiér, rakouský premiér, a bylo to velice zajímavé. Očkování je od srpna povinné pro zdravotníky v Maďarsku. Povinné očkování zdravotníků platí od září v Řecku.
Itálii platí od září povinnost očkování pro zaměstnance ve zdravotnictví. Ve Francii se povinně musí očkovat všichni zdravotníci, pečovatelé v domovech pro seniory, hasiči, strážníci, celkem 3 miliony zaměstnanců. Pro pečovatele je povinné očkování například v částech Austrálie, Británii, Belgie chce zavést pro všechny zdravotníky povinné očkování a jde o více než 400 tisíc lidí. Zákon by měl platit od 1. dubna. A na Slovensku, ano, pan premiér Heger by chtěl zavést povinné očkování, ale zatím nenašel podporu koaličních partnerů. My jsme vyčerpali všechny možnosti pozitivní motivace k očkování. A díky očkovací kampani, pozitivní a negativní, jsme naočkovali pro věkovou kategorii 18+ 72,9% lidí, kteří se této věkové kategorii zúčastňují očkování, plus 12 let je to 71,3% a plus 16 72,7%. A my jsme samozřejmě zavedli zpoplatnění testů a formu ON, co je, ano, bohužel další forma negativní motivace. A dneska už máme řadu povinných očkování a máme u nás dlouhou tradici, vždyť naše děti dostávají tu 10. vakcínu, nebo jak se to jmenuje. A ano, od počátku roku nás Evropská unie a všichni jsme tvrdili, že když dosáhneme 70%, tak jsme z toho venku a ukázalo se to, že to není pravda. Takže bez 90% proočkovanosti dospělé populace se stále budeme potýkat s přetíženými nemocnicemi a bohužel znovu včera máme nárůst na jipkách, máme nárůst v nemocnicích a ve vlnách samozřejmě se budou přijímat různé restriktivní opatření i s dopadem na podnikání, kulturu a sport. Vyhláškou, a to tady čtu teda podklad od pana ministra zdravotnictví Vojtěcha, reagujeme na vývoj poznatku o vakcinaci proti COVID-19, která je nejúčinnějším opatřením k zabránění vzniku onemocnění s těžkým klinickým průběhem, vyžadujícím intenzivní nemocniční péči a v řadě případů končícím úmrtím nakaženého pacienta. Pohotovostní výbor Světové zdravotnické organizace opakovaně a naposledy na svém jednání dne 22. října 2021 potvrdil, že pandemie COVID-19 představuje stále ohrožení veřejného zdraví mezinárodního významu. Evropský region pandemie. Evropský region je druhý nejpostiženější region, těsně za regionem Ameriky, celkem potvrzených případů 85 404 262 a na COVID-19 zemřelo 1 532 738 lidí. A bohužel umírají i zdraví lidi. Zdraví. I ta maminka, která porodila, naštěstí to miminko zachránila, zemřela. Měla 35 let a byla zdravá. A skutečně ten COVID zabíjí, je to zabiják. A pokud tomu někdo nevěří, my se snažíme skutečně to vysvětlovat a přesvědčovat, ale samozřejmě to mediálním prostoru i na sítích je plno fejků, plno hoaxů, plno dezinformací. A ta situace u nás, ano, my máme 2 132 380 evidovaných případů nákazy a jsme nejpromořenější pro počtu na milion obyvatel, možná na světě, v Evropě určitě. Pokud ví, Německo má 5%, my máme 20%. A jsme sedmí, co se týče do počtu evidovaných případů úmrtí osob a z COVID-19, tak pořadí 8. místo. Trend a vývoj epidemické situace v České republice je charakterizován významným nárůstem ve všech sledovaných indikátorech pro hodnocení epidemie. Vysoce negativním a rizikovým aspektem současného stavu epidemie je vysoká prevalence nákaz
u seniorní a potenciálně zranitelné populace, která je vysoce riziková z hlediska závažnosti průběhu onemocnění s následným dopadem na zdravotní systém, představuje velmi rizikový potenciál počtu nových hospitalizací. Současný stav vývoje epidemie odpovídá vysoce rizikovému scénáři vývoje. My jsme celý minulý rok mluvili o tom, pane Bože, už aby tady byla ta vakcína. Ona přišla poprvé 27. prosince 2020. Všichni jsme chtěli. Čekali jsme na tu vakcínu, možná všichni ne, ale to, co dokázala světová věda, je skvělé. Takže dneska máme různé vakcíny, lidi si můžou vybrat, máme očkovací centra bez registrace, bez čekání, tady na Chodově, Černý most jsme otevřeli, děláme na O2 aréně znovu, děláme obchodní v domě Kotva, všechno se připravuje, aby jsme se znovu dostali na tu kapacitu až 150 tisíc denně. A včera jsme společně s premiérem Fialou podpořili tu iniciativu. Je skvělé, kolik dobrovolníků se tam přihlásilo, protože náš největší problém jsou 10 tisíce zdravotníků a pomocního personálu, kteří jsou na OČR a PN. To je náš problém. A co se změnilo minulý rok? Minulý rok všichni byli nadšení, všichni děkovali zdravotníkům a my jim stále děkujeme. Ale teď se to změnilo, protože ty lidi, kteří jsou proti očkování, i najíbce, jsou agresivní na ně. Nadávají, prostě urážejí. A to je skutečně velice špatně, protože naši zdravotníci jedou v kuse de facto a dělají maximum a jsou skutečně maximálně unavení a není to správné, když odpírači z očkování se takhle chovají. Ta agresivita je obrovská. Jenom proto, že čtou nějaké nesmysly, nějaké blbosti, že je to experimentální vakcína. Není to experimentální vakcína. Že to nefunguje, že vlastně to očkování je nesmysl. No, já jsem se nechal očkovat třikrát a náš pan prezident, kdyby nebyl očkován, tak by byl v této chvíli na jipce, když měl covid. Já už nevím, jak máme víc přesvědčit ty lidi. Takže hospitalizace je, a tam je vidět jasný efekt toho očkování. A bohužel teď máme nárůst seniorní skupině lze hospitalizovaných. Denně v průměru je nově přijato k hospitalizace více než 600 nových pacientů a na jednotky intenzivní péče pak v průměru okolo 100 nových pacientů denně. Hospitalizace ukazují, že 69% pacientů na jednotkách intenzivní péče tvoří neočkovaní pacienti. Neočkovaní pacienti. A jejich průměrný věk je 62 let. 62 let. My jsme dělali maximum, aby jsme přesvědčili. Dali dopisy, VZP. Dostali bonus praktici, 380 korun od 1. září. Teďka od 15. listopadu je tam 500 korun potravinových doplnků pro každého nového prvovakcinovaného seniora. Takže to jsou ty nejohroženější lidi a na těch samozřejmě stále pracujeme a je to těžké, protože samozřejmě ty dezinformace jsou absolutně neuvěřitelné. Nebo maminky, těhotné ženy, ano. Se zeptáte profesora Pařízka, tak vám řekne, ano, očkujte se pro Boha, očkujte se. A kdyby ta maminka byla očkovaná, tak pravděpodobně by nezemřela. A my musíme znovu toto zpopularizovat, říct lidem, ne právě vy, který jste nemocný, chronický pacienti, vy se právě musíte očkovat. Včera to přednosta Douša řekl jasně. A je to důležité. Přepočtu na 100 000 obyvatel je v listopadu 2021 sedmidenní incidence nových příjmů na jednotkách intenzivní péče více než čtyřnásobně vyšší než u neočkovaných pacientů, než u osob dokončeným očkováním. A my to stále opakujeme. Včera mi řekl izraelský premiér, a my jsme zkrátili tu posilující dávku ze 6 měsíců na 5, že Izraelci chtějí to zkrátit na 3 a 4 měsíce, že nejdůležitější dávka je ten booster.
Ta třetí, ta chrání. A podle Izraelců říkají dokonce, že možná na celý život to ochrání. Takže já myslím, že všichni vědí, že Izrael je technologický lídr světa ve všem téměř. Takže snad jim budeme věřit, když už teda nevěří někteří nám. Oni mají tým v Jižní Africe, řeší ten omikron. Ještě se neví, jak ten omikron bude, že je násobně, že násobně infikuje a ten přenos je podstatně vyšší, je jasné, ale ještě se neví ten dopad. A samozřejmě my na tom pracujeme a se na to připravujeme. Takže za listopad 21 je 7denní incidence nových hospitalizací na jednotkách intenzivní péče 14,1 pacientů na 100 000 obyvatel u neočkovaných, zatímco u očkovaných je to 2,9 pacientů, takže 14,1 neočkovaných, 2,9 očkovaných. Tak já už nevím, že proč nevěří nikdo těmto číslům. Proč? Proč nevěří skutečně našim expertům, našim odborníkům? Myslím, že to evidentní. Ukazoval jsem minulý graf. Irsko, 90, nevím kolik, 5% na očkovaných. Stejná incidence, jak Česká republika. 500 lidí v nemocnicích, my 70 něco. A máme už 6 tisíc, nevím kolik, 400. Takže je to evidentní, je to jasné. Jsme pod průměrem pro očkovanosti. Ano, řadíme se mezi státy poslední desítky EU společně se Slovinskem, Polskem, Chorvatskem a Slovenskem. Takže my máme nedostatečnou proočkovanost u rizikových seniorních populačních skupin a v skupině 60+ má očkování dokončeno 80% obyvatel a zbývá cirka těsně po 300 tisíc, z toho asi 59 tisíc měli překonali COVID. COVID-19 s mnohem vážnějšími zdravotními dopady zasahuje osoby se sníženou úrovní imunity, která je kromě osob s chronickými onemocněními ovlivňujícími jejich imunitní odolnost typická pro seniorní věkové skupiny. Proto my navrhujeme, nebo ministerstvo to navrhuje, povinné očkování od 60+. Průměrný věk všech hospitalizovaných se průměru pohybuje od 65 do 70 let a také u osob, které jsou vystaveny opakované expozici virového původci v rámci výkonu své profese. Takže já myslím, že... A já nemám problém, já nevím, jak teda poslanci hnutí ANO budou hlasovat pro... Já jsem využil tuhle příležitost, abych mohl sdělit lidem, že a já jsem i požádal ministra zdravotnictví, aby vybral experti, kteří vysvětlí lidem tyhle věci. A pokud pan premiér Fiala s tím bude souhlasit, můžeme si to zopakovat, že tam zavoláme lidi, kteří vysvětlí lidem a pokud to budou přenášet všechny televize, aby už konečně uvěřili, že tady si nikdo nevymýšlí, že je to strašně důležité a že znovu samozřejmě bohužel umírají lidi. Vánoční trhy, prosím vás, tak si vzpomeňte na ten CHEP. Vánoce 2020, co tam bylo? Stovky, možná tisíce lidí dohromady konzumovali, pili, kluziště otevřené do 3. ledna a všichni zapomněli, jak jsme převáželi ty pacienty, jak byly ty nemocnice zahltěné. 400 mrtvých. 400 mrtvých, 300% vyšší úmrtnost. To je Karlovarský kraj a Chebsko, leden, únor 2021. Ano, my jsme na vládě o tom diskutovali, ale tady byli hygienici absolutně nekompromisní. A všichni řekli ne, protože vánoční trhy samozřejmě lákají lidi ze všech koutů naší země. Když to Kochův institut, co je nejrenomovanější instituce v Evropě, doporučil zakázat, Drážďany to zrušili, všichni to zrušili. Ano, nás to mrzí a my samozřejmě ty živnostníky budeme kompenzovat. Já to chápu, že to připravovali měsíce. My jsme se snažili, ale zkrátka je to velké riziko. Je to velké riziko, ano, a vysvětlovali jsme,
rozdíl vůči obchodním centrům, že tam je povinnost respirátor, zákaz konzumace a food courty byly uzavřené a jsou tam jenom takeaway. Takže to je to vysvětlení a já myslím, že je. A může mi někdo říct, ano, mohli jste udělat stánky bez občerstvení, ale i na tom Staromáku a všude jsou ty restaurace a samozřejmě by to dopadlo tak, jak to dopadlo minulý rok, ale já chápu, že někteří to nechtějí uznat, někteří primátoři to obešli, ale samozřejmě zároveň nikdy nezapomenou nás obviňovat, že to se stalo v rámci covidu. Takže ten návrh ministerstva zdravotnictví je od 1. února 2022 povinné očkování pro osoby ve věku 60 let a starší, pro vybrané profesní skupiny, které jsou nezbytné pro zabezpečení základních funkcí státu. Bylo by asi absurdní, aby policista šel kontrolovat restauraci na ON a není naočkovaný. A jejich činnost je specificky zaměřena na zajištění bezpečnosti obyvatel, ochrany jejich zdraví a sociálních potřeb a mají vyšší frekvenci sociálních kontaktů. Takže zvláštní očkování proti onemocnění COVID-19 je tak navrhováno u pracovníků následujících profesí, a to jsou osoby poskytující zdravotní služby nebo jsou zaměstnanci poskytovatele zdravotních služeb, osoby poskytující sociální služby nebo jsou zaměstnanci poskytovatele sociálních služeb, osoby připravující se na výkon zdravotnického povolání, příslušníci policie České republiky, celníci, příslušníci hasičského záchranného sboru České republiky, vojáci v činné službě, příslušníci nebo zaměstnanci vězenské služby České republiky, příslušníci zpravodajských služeb. Takže toto je ten návrh. Není to rozhodnutí vlády, ale my samozřejmě jsme o tom diskutovali, chtěli jsme vědět, jak to ministerstvo má namyšleno. To je vyhláška. Pokud nová vláda, nový ministr se rozhodne, že to změní, tak to změní. A samozřejmě pokud by sněmovna schválila tu debatu, tento bod, tak já bych určitě doporučoval, aby jsme sem pozvali ty skutečné experty, ty, kteří tady by mohli vystoupit, a sloužilo by to podle mého názoru k dalšímu přesvědčování lidí, kteří se na nás dívají. Děkuju. Děkuji, pane předsedo. Jak jsem pochopila, tak jste vystoupil pouze na podporu bodu, který navrhl pan předseda Okamura. Je to tak, nenavrhujete jiný bod. Ptám se tedy, přeji pěkné odpoledne všem a ptám se, zda se ještě někdo hlásí s pozměňovacím nebo doplňujícím návrhem k návrhu pořadu. Pokud tomu tak není, přistoupíme nyní k hlasování o jednotlivých návrzích v pořadí, v jakém byly podány. Nejprve budeme hlasovat o návrhu, který přednesl pan předseda Tomio Okamura a navrhl nový bod jako bod první nebo jako bod poslední dnešní schůze, a nový bod má následující název, a ještě než ho přečtu, tak zagonguji. A nyní přečtu bod, který navrhl pan předseda Okamura, a ten zní: diskuze o návrhu ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha na povinné očkování. Počkáme ještě chvíli, než kolegové doběhnou z předsálí. A budeme tedy hlasovat o jediném navrženém bodu. Zahajuji hlasování a ptám se, kdo souhlasí s návrhem pana předsedy Okamury, ať stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování číslo 3. Přihlášeno 181 poslanců a poslankyň, pro 26,
proti 17. Tento návrh byl zamítnut. A nyní budeme hlasovat o celém návrhu pořadu 3. schůze Poslanecké sněmovny, jak byl písemně předložen. Zahajuji hlasování a ptám se, kdo s tímto návrhem souhlasí, ať stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování číslo 4, přihlášeno 182 poslanců, pro 178, proti nikdo. Návrh, a tedy pořad schůze, byl schválen. A ještě než budeme pokračovat v našem jednání, přečtu omluvu. Pan poslanec Petr Beitl se omlouvá z dnešního jednání sněmovny z pracovních důvodů. Před projednáním dalšího bodu, a tím je vládní návrh zákona o dalších úpravách poskytování ošetřovného v souvislosti s mimořádnými opatřeními při epidemii onemocnění COVID-19, sněmovní tisk 49, zkrácené jednání, bychom podle paragrafu 99 odstavec 5 měli posoudit, zda jsou podmínky pro projednání zmíněného návrhu zákona ve zkráceném jednání. Otevírám rozpravu. Pokud se do rozpravy nikdo nehlásí, rozpravu končím a přikročíme k hlasování. Zagonguji a mezi tím přednesu návrh usnesení. Poslanecká sněmovna konstatuje, že nadále existují podmínky pro projednání vládního návrhu zákona o dalších úpravách poskytování ošetřovného v souvislosti s mimořádnými opatřeními při epidemii onemocnění COVID-19, sněmovní tisk 49 ve zkráceném jednání. Zahajuji hlasování a ptám se, kdo s tímto návrhem usnesení souhlasí, ať tiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování číslo 5. Přihlášeno 183 poslanců a poslankyň, pro 177, proti nikdo. Návrh usnesení byl schválen. A nyní otevírám bod vládní návrh zákona o dalších úpravách poskytování ošetřovného v souvislosti s mimořádnými opatřeními při epidemii onemocnění COVID-19, sněmovní tisk 49, zkrácené jednání. Je to tedy bod číslo 1. A předložený návrh uvede paní ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová. Prosím, ujměte se slova. Děkuji, paní předsedající, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, žádám vás o schválení návrhu zákona, který většina z vás velmi dobře zná. Dovolte, abych velmi stručně shrnula parametry toho takzvaného krizového ošetřovného. Jedná se o zvýšení parametru úhrady náhrady příjmu na 80% takzvaného denního vyměřovacího základu, minimálně však 400 korun na den. Platí to pro zaměstnance i pojištěné dohodáře, jak DPP, tak DPČ. Nárok na ošetřovné budou mít rodiče při péči o dítě mladší 10 let a pak dále. Nezaopatřené starší děti, které se účastní školní docházky závislé na péči jiné osoby, a to od prvního stupně závislosti. Nezaopatřené starší děti se speciálními vzdělávacími potřebami a závažnými poruchami učení.
Dále pak osoby starší 10 let závislé na péči jiné osoby využívající služby stacionářů a obdobných zařízení, pokud budou uzavřeny. Nárok na ošetřovné bude možné čerpat po celou dobu uzavření školy nebo třídy, nebo při nařízení individuální karantény dítěti nebo té dané osoby v těch kategoriích, které jsem právě popsala. Nárok na něj zaniká ukončením zaměstnání. Stejně jako v jarních měsících se rodiče budou moci v péči o dítě neomezeně střídat. Od ledna roku 2022, to znamená za měsíc, budou moci o dítě pečovat i další příbuzní, kromě rodičů, kteří s dětem nemusí žít v jedné domácnosti. Rodičů se automaticky ten návrh zákona už týká. Rodiče nebudou muset mít potvrzení od školy nebo od hygieny, ale stačí čestné prohlášení rodiče, to je věc, kterou také známe a zjednodušuje značně u krizového ošetřovného celou administrativu. Nárok na krizové ošetřovné bude platit zpětně, pokud bude schválen tento návrh zákona. Účinnost zákona očekáváme dnem vyhlášení ve sbírce. Česká správa sociálního zabezpečení bude automaticky doplácet rozdíl mezi 60 současně platnými procenty a těmi navrhovanými 80% a také ten rozdíl do minimální výše 400 korun na den. Má povinnost Česká správa vyplatit tento rozdíl do 90 dnů. Ošetřovné za další dny nad rámec současných 9 dnů, případně 16 pro samoživitele, bude vyplácet na základě žádosti rodiče. Opět není nutné potvrzení školy či hygieny, stačí čestné prohlášení. Co se týká dopadů na státní rozpočet, tak dopady do rozpočtu budou pouze za měsíc listopad, protože vždycky vyplácíme s měsíčním zpožděním, to znamená za prosinec se to už projeví v rozpočtu roku 2022. My odhadujeme dodatečné výdaje ve výši zhruba 600 milionů korun, to znamená, že nyní nepředpokládáme dodatečný deficit a bude podle toho, jak bude tento odhad naplněn, zabezpečeno rozpočtovým opatřením Ministerstva financí. Co se týká současných... Paní ministryně, omlouvám se velmi a poprosila bych všechny kolegyně a kolegy, aby se ztišili, a to z toho důvodu, aby paní ministryně mohla v klidu přednést svůj návrh. Děkuji. Děkuji. Co se týká odhadu nárůstu dávek podle současného vývoje, tak jen pro vaši informaci, v říjnu tohoto roku bylo zpracováno nebo požádáno o 63 846 krizových ošetřovných nebo ošetřovných za listopad a tam říkám otevřeně, že je to číslo k 28. listopadu, to znamená ne za celý měsíc, to už bylo 73 322 dávek. Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, tolik ve stručnosti vše. A ještě jednou vás žádám o schválení tohoto návrhu zákona, který je dle našeho názoru více než potřeba. Velmi děkuji. Děkuji, paní ministryně. Výbor pro sociální politiku, jemuž byl vládní návrh zákona přikázán rozhodnutím předsedkyně, jej projednal a přijal usnesení, které vám bylo doručeno jako sněmovní tisk 49/1. A nyní prosím, aby se slova ujala zpravodajka výboru pro sociální politiku poslankyně Jana Pastuchová a informovala nás o projednání tohoto návrhu ve výboru a případné pozměňovací návrhy odůvodnila. Děkuji, paní poslankyně. Ještě jednou vyzývám všechny kolegy a kolegyně. Pánové, nechci jmenovat konkrétně, prosím, abyste, pokud máte něco k projednání, si to vyřídili v předsálí. A děkuji za to, že jste se ztišili a paní poslankyně má nyní slovo. Děkuji, paní předsedající. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dovolte, abych vás seznámila s usnesením Výboru pro sociální politiku z druhé schůze ze dne 1. prosince 2021. Výbor pro sociální politiku dnes zasedl dnes ráno
K tomuto sněmovnímu tisku byly načteny ve výboru dva pozměňující návrhy. Jeden od kolegyně poslankyně Lucie Šafránkové, druhé od pětikoalice společné. Jeden pozměňovací návrh, a to pětikoalice, byl přijat. Dovolte tedy, abych vám přečetla usnesení, které jsme přijali na výboru pro sociální politiku k vládnímu návrhu zákona o dalších úpravách poskytování ošetřovného v souvislosti s mimořádnými opatřeními při epidemii onemocnění COVID-19, sněmovní tisk 49. Po úvodním slově náměstkyně ministryně práce a sociálních věcí Dany Roučkové, zpravodajské zprávy poslankyně Jany Pastuchové a po rozpravě výbor pro sociální politiku Poslanecké sněmovny Parlamentu České republiky za prvé navrhuje Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky, aby se konala obecná rozprava o návrhu zákona. Za druhé navrhuje Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky, aby se vedla podrobná rozprava ke všem částem návrhu zákona. Za třetí navrhuje Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky, aby své jednání k tomuto návrhu zákona ukončila nejpozději do 19 hodin dne 1. prosince 2021. Za čtvrté doporučuje Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky, aby vyslovila souhlas s vládním návrhem zákona o dalších úpravách poskytování ošetřovného v souvislosti s mimořádnými opatřeními při epidemii COVID-19, sněmovní tisk 49, ve znění těchto pozměňujících návrhů. Tento pozměňovací návrh je vlastně doplněn pod bodem 4. A dále za páté zmocňuje zpravodajku výboru, aby se stanoviskem výboru seznámila schůzi Poslanecké sněmovny, ve spolupráci s legislativním odborem Kanceláře Poslanecké sněmovny provedla příslušně legislativně technické úpravy. Děkuji, paní poslankyně. A nyní rozhodneme o tom, zda povedeme obecnou rozpravu. Já opět přivolám kolegy z předsálí a připravíme se na hlasování o tom, zda povedeme obecnou rozpravu. Jak jsme již zaznamenali, výbor navrhl obecnou rozpravu vésti. Já zahajuji hlasování a rozhodujeme o tom, zda povedeme obecnou rozpravu. Kdo s tímto návrhem souhlasí, ať stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování číslo 6. Přihlášeno 182 poslanců a poslankyň, pro 159, proti nikdo. Návrh byl přijat a nyní můžeme otevřít rozpravu obecnou. A ptám se, kdo se hlásí do obecné rozpravy, a vidím, že je přihlášena paní poslankyně Lucie Šafránková. Prosím, paní poslankyně, máte slovo. Děkuji vám za slovo, paní předsedající. Dobré odpoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové. Dovolte mi, abych vás krátce seznámila se stanoviskem a pozměňovacím návrhem poslaneckého klubu SPD, který předkládám k vládnímu návrhu zákona o krizovém ošetřovném. Hnutí SPD toto vyšší ošetřovné podporuje od prvního uzavření škol a školek v loňském březnu. Včetně toho, aby ošetřovné v těchto případech bylo vypláceno po celou dobu uzavření školských zařízení. Dle našeho názoru je významným nedostatkem vládního návrhu oproti jeho předchůdci obdobnému zákonu o mimořádném ošetřovném, který platil do 30. června letošního roku, ta skutečnost, že v něm chybí možnost, aby o děti v době platnosti krizových opatření zakazujících osobní přítomnosti ve školských zařízení mohli kromě jeho rodičů pečovat i další příbuzní, byť s nimi nežijí v jedné společné domácnosti, za předpokladu, že se jedná o řádně nemocensky pojištěné zaměstnance.
Předložený návrh toto nyní neumožňuje, respektive umožňuje to vzhledem k jeho navázání na zákon o nemocenském pojištění až pouze v období po 1. lednu roku 2022, kdy začne platit příslušná novela tohoto zákona. V období od 1. listopadu do 31. prosince 2021 to možné není. Téměř dvouleté zkušenosti s praktickými dopady uzavření škol a školek jasně prokázaly potřebu rozšíření okruhu osob, které mohou o děti v době platnosti krizových opatření pečovat i o jeho příbuzné, i když s nimi nežijí v jedné společné domácnosti. A připomínám, že toto ustanovení se do předchozího zákona dostalo díky SPD a díky našemu návrhu, jelikož možnost péče o děti v rámci krizového ošetřovného i dalšími příbuznými navrhujeme a prosazujeme rovněž od loňského března. Velká část rodin, zejména co se týče rodičů samoživitelů, se totiž bez této možnosti dostává do velmi obtížné ekonomické situace, kdy jim výše ošetřovného nestačí k pokrytí základních životních potřeb. Jedním z hlavních důvodů je právě nemožnost vystřídat se při péči o děti s jinými rodinnými příslušníky. Absence této varianty úpravy ošetřovného též vede k tomu, že v rezortu zdravotnictví i jinde chybí mnoho potřebných zaměstnanců. Proto navrhuji rozšířit okruh osob, které budou mít nárok na ošetřovné dle tohoto zákona o ty nemocensky pojištěné zaměstnance, kteří jsou k dítěti, o které pečují, v příbuzemském vztahu v přímé či vedlejší linii dle paragrafu 772 nového občanského zákoníku. Jednalo by se tedy například o prarodiče, sourozence, strýce či tetu dítěte, což je rozdíl oproti pozměňovacímu návrhu pěti stran budoucí vládní koalice, který rozšiřuje možnost péče o děti, kterým byly zavřené školy a školky pouze na jejich prarodiče a jinak řeší péči o dospělé nemocné v rámci standardního ošetřovného. Návrh SPD je tedy pro rodiny předškoláků a školáků výrazně výhodnější a vstřícnější. České správě sociálního zabezpečení by zaměstnanci žádající o ošetřovné dle tohoto ustanovení dokládali splnění podmínky příbuzenského vztahu dítěti čestným prohlášením. Stejně tak, jako tomu bylo do letošního června. Toto opatření by umožnilo mnoha rodinám potřebnou možnost volby, kdo se péče o dítě ujme třeba i s ohledem na výše příjmu příbuzných dítěte a dle dalších kritérií, která jsou pro rozhodování tohoto typu důležitá. Prosím vás o podporu tohoto návrhu. Děkuji, paní poslankyně, a ptám se, zda má ještě někdo zájem vystoupit v obecné rozpravě. Pokud tomu tak není, a končím obecnou rozpravu a ptám se, zda má zájem paní ministryně o závěrečné slovo. Nemá zájem. Má zájem o závěrečné slovo? Nemá zájem, děkuji. Ptám se také paní zpravodajky, zda má zájem o závěrečné slovo? Také nemá zájem. Ano, děkuji. A vzhledem k tomu, že nebyly předneseny žádné návrhy, o kterých bychom mohli hlasovat, tak přikročíme k rozpravě podrobné a otevírám podrobnou rozpravu, do které je přihlášena paní poslankyně Lucie Šafránková. Jen připomínám, že pozměňovací a jiné návrhy přednesené v podrobné rozpravě musí být vždy odůvodněny. Prosím, paní poslankyně, máte slovo. Děkuji, paní předsedající, a tímto se hlásím ke svému pozměňovacímu návrhu, který jsem podrobně odůvodnila již v obecné rozpravě a je veden pod sněmovním dokumentem číslo 111. Děkuji. Do podrobné rozpravy není již nikdo přihlášen. Končím podrobnou rozpravu a ptám se, zda paní ministryně či paní zpravodajka mají zájem o závěrečná slova. Není tomu tak a končím druhé čtení tohoto návrhu. Vzhledem k tomu, že byl přednesen pozměňovací návrh, bylo by vhodné rozhodnout o tom, jak sněmovna bude postupovat dále.
Vzhledem k tomu, aby vám mohl být pozměňovací návrh předložen na lavice a legislativa mohla připravit tyto podklady, tak na základě dohody poslaneckých klubů bychom projednávání druhého čtení přerušili, pardon, projednávání tohoto bodu přerušili a pokračovali v projednávání dalších bodů a posléze bychom se vrátili k tomuto bodu až po projednání bodu ostatních. Děkuji paní ministryni, děkuji paní zpravodajce a přesuneme se dále. Ještě než začneme projednávat druhý bod, a tím je vládní návrh zákona o mimořádném příspěvku zaměstnanci při nařízené karanténě, sněmovní tisk 50, zkrácené jednání, bychom podle paragrafu 99 odstavce 5 měli posoudit, zda jsou podmínky pro projednání zmíněného návrhu zákona ve zkráceném jednání. Otevírám rozpravu. Pokud se nikdo do rozpravy nehlásí, rozpravu končím a přikročili bychom k hlasování. Já zagonguji a počkáme, než se dostaví poslanci z předsálí. Mezitím jenom se ujistím, že paní poslankyně Pokorná Jermanová, pan poslanec Rataj a Feranec, mám je zde vedené jako s faktickými poznámkami. Ano, odmazáváme. Děkuji. Tak, pokud jsme již v hojném počtu, tak přednesu návrh usnesení, o kterém budeme hlasovat. Poslanecká sněmovna konstatuje, že nadále existují podmínky pro projednání vládního návrhu zákona o mimořádném příspěvku zaměstnanci při nařízené karanténě sněmovní tisk 50 ve zkráceném jednání. Zahajuji hlasování a ptám se, kdo souhlasí s tímto návrhem, ať stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování číslo 7, přihlášeno 181 poslanců a poslankyň, pro 169, proti nikdo, návrh usnesení byl přijat. A nyní otevírám tento bod, což je bod 2. A tím je vládní návrh zákona o mimořádném příspěvku zaměstnanci při nařízené karanténě sněmovní tisk 50, zkrácené jednání. Předložený návrh uvede ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová. Prosím, paní ministryně, máte slovo. Děkuji, paní předsedající, vážení zákonodárci, takže dnes již po druhé dovolte, abych ve stručnosti připomněla parametry té takzvané izolačky, to znamená mimořádného příspěvku v izolaci či karanténě. Příspěvek je poskytován nejdéle po dobu 14 kalendářních dnů do výše až 370 korun na den. Součet příspěvku a náhrady mzdy nepřekročí 90% průměrného výdělku daného zaměstnance, pokud ano, tak bude příspěvek krácen. Na příspěvek dosáhnou také všichni, kteří jsou pojištěni v rámci sociálního pojištění. Zaměstnavatel si příspěvek odečte z odváděného pojistného, nárok má nejpozději do 3 měsíců. Oproti jaru 2021 mohou izolačku získat i lidé po návratu ze zahraničí. Co se týká zhodnocení nebo vyhodnocení efektivity takzvané izolačky, tak ta bez pochyby zafungovala, díky ní lidé více dodržovali karantény. K vyhodnocení tohoto fungování používáme zejména kritérium podílu karantén a podílu izolací versus nakažení v daném období.
je velmi zřetelné, a teď jen některá čísla, že izolačka měla zásadní podíl na zkrocení pandemie. V lednu a v únoru, kdy tento nástroj nefungoval, tak byl ten podíl nakažení versus ti, co byli v karanténě a izolaci 56% a čerpali nemocenské. Od měsíce března to bylo 62%, v měsíci dubnu 63%, v měsíci květnu 73% a v měsíci červnu dokonce 92%. V září, říjnu a listopadu tohoto roku, kdy izolačka nefungovala, to bylo 54%. V říjnu 34%, v listopadu 36%, takže pevně doufáme, že i izolačka začne opět fungovat. Velké kouzlo tohoto nástroje spočívá v tom, že pokud nejsou nakažení, tak nevznikají pro státní rozpočet žádné dodatečné náklady. Jen pro vaši informaci, izolačka pomáhá nejvíce středně příjmové vrstvě. Například v březnu tohoto roku byla průměrná mzda zaměstnanců s izolačkou 23 308 korun. Bavíme se o čisté částce. Co se týká nějakého obecného vyhodnocení, tak díky izolačce šlo do karantény navíc 30 tisíc lidí měsíčně v průměru oproti hypotetickému stavu bez izolačky, což je také velmi zásadní číslo. Kdybychom měli ten údaj rozdělit do jednotlivých měsíců, tak oproti očekávání bylo v karanténě v měsíci březnu o 10% více lidí, v dubnu o 13%, v květnu o 31% a tak dále. Co se týká stanoviska odborníků, tak podle odborného stanoviska uskupení MEZES je izolačka levným nástrojem kontroly pandemie. Její implementace je hodnocena jako efektivní, zaměstnanci nemusí podávat žádost o podporu, pouze informují zaměstnavatele, že jsou nakažení v rámci neschopenky. Zaměstnavatel neprochází žádným administrativně složitým procesem, pouze si příspěvek odečte z odvodů. Celkem byla v těch jarních měsících izolačka poskytnuta ve 363 tisících případů. 363 tisíc případů. A co se týká rozpočtových nákladů, tak pokud bych měla jít opět po jednotlivých měsících, tak jak vrcholila pandemie, tak samozřejmě stoupaly i ty rozpočtové náklady, takže v březnu tohoto roku to bylo 647 milionů korun, v dubnu 311, v květnu 106,9 milionů korun a v červnu už to bylo pouhých 29,8 milionů korun, to znamená, když není nákaza, náklady nevznikají. Toliko k tomuto návrhu zákona vše a tímto vás prosím, vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, o jeho podporu. Velmi děkuji. Děkuji paní ministryně za přednesení návrhu. A nyní výbor pro sociální politiku, jemuž byl vládní návrh zákona přikázán rozhodnutím předsedkyně, jej projednal a přijal usnesení, které vám bylo doručeno jako sněmovní tisk 50/1. Nyní prosím, aby se slova ujal zpravodaj výboru pro sociální politiku, pan poslanec Jan Bauer, informoval nás o projednání tohoto návrhu ve výboru a případné pozměňovací návrhy odůvodnil. Děkuji za slovo, vážená paní místopředsedkyně poslanecké sněmovny, vážené kolegyně, kolegové. Já obecně k těm parametrům izolačky už více říkat nebudu, protože si myslím, že všechny podstatné informace tady zazněly z úst paní ministryně práce a sociálních věcí, proto mi dovolte jenom informovat vás, že tímto sněmovním tiskem se zabýval výbor pro sociální politiku dnes dopoledne. Přijali jsme usnesení, které máte všichni před sebou. V něm zaprvé navrhujeme, aby se konala obecná rozprava, za další, aby se vedla podrobná rozprava a za další navrhujeme, aby své jednání k tomuto návrhu zákona bylo ukončeno nejpozději do 19 hodin dnešního dne. A za čtvrté, a to je to klíčové, doporučujeme poslanecké sněmovně, aby vyslovila souhlas s vládním návrhem zákona o mimořádném příspěvku zaměstnanci při nařízené karanténě bez znění těchto pozměňujících návrhů. Jsou drobné a jsou dva. Za prvé v paragrafu 1 odstavec 2 se slova 30. června 2002 nahrazují slovy 28. února 2002 a za další v paragrafu 11 se slova
31. října 2001 nahrazují slovy 30. listopadu 2021. A za poslední v rámci tohoto usnesení jsem byl zmocněn, aby jsem vás seznámil s tímto usnesením, což teď činím. Já si dovolím jenom zkráceně říci, o co jde v rámci těch dvou drobných pozměňujících návrhů. My zaprvé navrhujeme zkrácení účinnosti návrhu z původního termínu 30. 6. roku 2002 na nově 28. února 2002, tak, aby toto opatření mohlo být vyhodnoceno a případně předloženo v nové nějaké upravené podobě. A za druhé navrhujeme alespoň částečně omezit navrhovanou zpětnou účinnost tohoto zákona, a to z 31.10.2021 na nově 30.11.2021. Toto opatření, takzvaná izolačka, by mělo mít především funkci motivační a působit do budoucna. To bylo cílem toho prvního krátkého pozměňujícího návrhu a za další, na rozdíl od navyšování ošetřovného, o kterém jsme diskutovali u toho předešlého bodu, které je opatření kompenzační a zpětná účinnost je tady pochopitelná. Děkuji za pozornost. Děkuji, pane zpravodaji. Jenom bych vás, kolegové a kolegyně, ráda poprosila, pokud hovoří váš kolega zde u mikrofonu, abyste trochu stišili své hlasy, popřípadě své jednání přemístili do předsálí, protože myslím si, že někteří kolegové neslyší, co říká pan zpravodaj, a přiznám se, že ani já příliš ho také neslyším. Takže děkuji za pochopení a nyní zagonguji a budeme hlasovat a rozhodneme o tom, zda povedeme obecnou rozpravu. Ještě chvíli počkáme, až kolegové dorazí a kolegyně dorazí z předsálí, abychom mohli hlasovat. A jen zopakuji, že budeme hlasovat o tom, zda povedeme obecnou rozpravu. Já zahajuji hlasování a ptám se, kdo s tímto návrhem souhlasí, ať stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování číslo 8, přihlášeno 180 poslanců a poslankyň, pro 163, proti nikdo. Rozhodli jsme o tom, že povedeme obecnou rozpravu, kterou nyní otevírám, a do této rozpravy je přihlášena paní poslankyně Lucie Šafránková. Prosím, paní poslankyně, máte slovo. Děkuji za slovo, paní předsedající. Dovolte mi, abych dneska podruhé vás seznámila se stanoviskem našeho poslaneckého klubu SPD k návrhu zákona o mimořádném příspěvku zaměstnanci při nařízené karanténě, tedy znovu zavedení mimořádného příspěvku zaměstnancům při nařízené karanténě. Náš poslanecký klub myšlenku mimořádného příspěvku zaměstnancům při nařízené karanténě či izolaci i tento návrh stejně jak letos na jaře podporuje. Důležité pro nás je i to, že si náklady vynaložené na tyto příspěvky budou moci zaměstnavatelé odečíst ze sociálního pojištění, které odvádí státu, což jsme rovněž požadovali a prosazovali i v době, kdy se tato zákonná úprava přijímala poprvé. A což je přesně v souladu s naším dlouhodobým postojem našeho hnutí, aby náklady vládních omezujících opatření a povinností s nimi spojených nenesli pouze občané, živnostníci, zaměstnanci a zaměstnavatelé, ale aby tyto náklady stát, nesl stát, nejlépe v plné výši hradil či kompenzoval. V tom ale stále ještě panují v mnoha ohledech velké rezervy. Děkuji. Děkuji, paní poslankyně.
Ptám se, zda je ještě zájem o vystoupení v obecné rozpravě? Není tomu tak, obecnou rozpravu končím. Ptám se na závěrečná slova. Paní ministryně nemá zájem, pan zpravodaj evidentně také ne. Děkuji. Žádné návrhy nebyly předneseny, o kterých bychom měli rozhodnout hlasováním. A nyní otevřeme rozpravu podrobnou. Připomínám jen, že pozměňovací a jiné návrhy přednesené v podrobné rozpravě musí být vždy odůvodněny. O slovo se nepřihlásil se nikdo. A pokud nikdo se do podrobné rozpravy nehlásí, končím podrobnou rozpravu a ptám se na závěrečná slova. Paní ministryně ani pan zpravodaj nemají zájem. A nyní tedy nemáme ani zde přednesené návrhy, o kterých bychom museli rozhodnout hlasováním. A končím druhé čtení tohoto návrhu. Děkuji paní ministryni, děkuji panu zpravodaji. A nyní bychom měli rozhodnout, jak budeme dále postupovat, protože byl přednesen pozměňovací návrh. A je třeba tedy zpracovat a písemně předložit pozměňovací návrhy a na základě dohody poslaneckých klubů přerušíme projednávání tohoto bodu a budeme pokračovat následujícím bodem, druhým čtením. A třetí čtení tedy proběhne až po projednání dalšího bodu a budou připraveny pozměňovací návrhy v písemné podobě. A nyní, než přejdeme k projednávání bodu číslo 3, tak před projednáním vládního návrhu zákona o kompenzačním bonusu pro rok 2022 sněmovní tisk 51 zkrácené jednání bychom podle paragrafu 99 odstavce 5 měli posoudit, zda jsou podmínky pro projednání zmíněného návrhu zákona ve zkráceném jednání. Otevírám rozpravu. Pokud se nikdo do rozpravy nehlásí, rozpravu končím a přikročíme k hlasování. Já zagonguji a přednesu návrh usnesení. Poslanecká sněmovna konstatuje, že nadále existují podmínky pro projednání vládního návrhu zákona o kompenzačním bonusu pro rok 2022 sněmovní tisk 51 ve zkráceném jednání. Zahajuji hlasování a ptám se, kdo s tímto návrhem souhlasí, ať stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování číslo 9, přihlášeno 182 poslanců a poslankyň, pro 168, proti nikdo. Návrh byl přijat. A nyní otevírám bod číslo 3. A předložený návrh uvede místopředsedkyně vlády a ministryně financí Alena Schillerová. Prosím, paní ministryně, ujměte se slova. Děkuji za slovo, paní místopředsedkyně. Dámy a pánové, dovolte mi velmi stručně odůvodnit návrh zákona o kompenzačním bonusu pro rok 2022. Jehož cílem je opět v dnešní těžké době ekonomicky podpořit osoby samostatně výdělečně činné, společníky malých společností s ručením omezeným a takzvané dohodáře. Ráda bych v této souvislosti připomněla,
že pomocí kompenzačního bonusu byla poskytována podpora jeho příjemců od samého počátku epidemie koronaviru. Nejprve byl na jaře 2020 poskytován bonus na poměrně širokém základu, kdy pro vznik nároku postačovalo, aby byl podnikatel schopen doložit, že nemohl svou činnost zcela nebo z části vykonávat v důsledku epidemie či souvisejících opatření veřejné správy. Tímto způsobem byla poskytnuta rychlá a efektivní podpora. Během následující podzimní vlny koronaviru byla zavedena druhá generace kompenzačního bonusu, v jehož případě došlo k důslednějšímu zacílení na ty podnikatele, kteří byli bezprostředně postiženi státními protiepidemickými opatřeními. Na jaře letošního roku pak byl uveden v život třetí kompenzační bonus, který byl opět poskytoval podporu nejen podnikatelům, kterých se dotkla státní opatření, ale také těm, kteří byli epidemií postiženi jinak, a to například odlivem zákazníků. Klíčovým kritériem pro vznik nároku zde byl pokles tržeb daného podnikatele. Dovolím si současně zdůraznit, že kompenzační bonusy byly jako nástroj podpory podnikatelů vždy kladně hodnoceny, a to i na půdě Poslanecké sněmovny v minulém volebním období. Finanční správa v souvislosti se všemi třemi dosavadními bonusy vyřídila přibližně 2,4 milionu žádostí a souhrnně bylo na bonusech vyplaceno přes 44 miliard korun. Nyní předkládaný návrh úzce navazuje na předchozí zákon o kompenzačním bonusu pro rok 2021, avšak s ohledem na jeho jednorázový charakter nebylo přistoupeno k jeho novelizaci, ale je navrhován zákon nový. Po stránce obsahové je však podstatná většina úpravy totožná jako v předešlém zákoně. A nynější návrh tak fakticky představuje pouze aktualizaci úpravy kompenzačního bonusu a její dílčí přizpůsobení nynějším podmínkám. Obnovený kompenzační bonus bude poskytován ke kompenzaci dopadů na činnost podnikatelů, které nastaly v důsledku protiepidemických opatření státních orgánů. Pro vznik nároku bude opět posuzován pokles příjmů odpovídajících tržbám z prodeje výrobků, zboží a služeb plynoucích z dané podnikatelské činnosti, a to oproti srovnávacímu období z letošního léta, které nebylo zasaženo vládními restrikcemi. Pamatováno bude ovšem i na sezónní podnikatele, kteří svoji činnost vykonávají v zimním období, jimž bude nabídnuto alternativní srovnávací období z doby před vypuknutím epidemie. Klíčovou změnou oproti předchozímu návrhu zákona je podmínka poklesu tržeb pouze o 30% namísto dosavadních 50%. Na tomto místě bych chtěla zdůraznit, že parametry návrhu zákona byly stejně jako v minulosti konzultovány se zástupci podnikatelů a s odbornou veřejností, zejména s Hospodářskou komorou, Svazem obchodu a cestovního ruchu, Svazem průmyslu a dopravy, Komorou daňových poradců a s dalšími odborníky. Velmi diskutována byla právě otázka procentního poklesu tržeb, kdy původní návrh Ministerstva financí pracoval se zachováním 50% limitu, ale na základě podnětů zešlých ze zmíněných konzultací jsme pro vznik nároku na kompenzační bonus akceptovali pokles tržeb 30%, a to s ohledem na symetrii se zamýšlenými dotačními programy Ministerstva průmyslu a obchodu. Návrh zákona garantuje dvě bonusová období. První od 22. listopadu do 31. prosince 2021 a druhé odpovídající lednu 2022. Stejně jako v minulosti, vláda současně získá mandát zavést další bonusová období vždy jako kalendářní měsíc až do konce roku 2022, pokud budou v té době ještě trvat protiepidemická opatření. Doufám, že ne. Výše kompenzačního bonusu bude opět činit maximálně 1 000 korun za den čistého. Jsou to nezdaněné peníze. Tedy celkem 40 000 korun za první bonusové období a 31 000 za druhé bonusové období.
Bonus bude současně stejně jako dosud individuálně zastropován tak, aby nedocházelo k nespravedlivé překompenzaci v případě subjektů s malými tržbami. V případě dohodářů pak bude zachována stávající výše bonusu 500 korun na den. Zůstává i nárok na kompenzační bonus za dny, kdy měl podnikatel nařízenou karanténu nebo izolaci, a to ve výši vždy alespoň 500 korun. Čtvrtý kompenzační bonus je podobně jako třetí díky zvýšené částce připadající na kalendářní den podpory postaven na principu integrace podpor pro podnikatele do jednoho rychlého a jednoduchého nástroje. Zejména ti nejmenší podnikatele tak nebudou nuceni řešit kombinace s jinými dotačními programy, kombinace s jinými podporami, které jsou určeny především větším podnikatelům nebo těm, kteří nesplní podmínky pro vznik nároku na kompenzační bonus. Proto se nenavrhuje stejně jako u třetího kompenzačního bonusu možný soulad s dotačními programy. Další výhodou takového pojetí je, že nedojde zahlcení ústředních orgánů státní správy žádostmi o dotace, zpomalení celého procesu, na které doplatí ti, kteří na tu dotaci čekají. Kompenzační bonus bude možné nadále kombinovat pouze s programem Antivirus, protože ten cílí na zaměstnance, a s programem COVID nájemné za předpokladu, že by tento program byl zaveden. Kompenzační bonus bude opět spravován jako daň podle daňového řádu, a to orgány finanční správy. Žádosti bude možné podávat ihned po skončení příslušného bonusového období, tedy od ledna 2022. Samozřejmě za předpokladu, že zákon již bude tou dobou účinný. Kompenzační bonus bude tak jako dosud snížením příjmové strany veřejných rozpočtů u daně z příjmu ze závislé činnosti, to znamená včetně dopadu do rozpočtu obcí a krajů. Dosavadní zákon obsahuje systém kompenzace většiny těchto dopadů do rozpočtu obcí a krajů ze státního rozpočtu formou příspěvku odpovídajícího reálnému podílu obcí a krajů na financování kompenzačního bonusu. Tento systém zůstává zachován i pro obnovený kompenzační bonus. Odhadovaný negativní rozpočtový dopad návrhu zákona připadající na první dvě bonusová období činí 10,4 miliardy korun na veřejné rozpočty, z toho 9,6 miliard korun na státní rozpočet, 0,6 miliardy korun na rozpočty obcí a 0,2 miliardy korun na rozpočty krajů. Účinnost zákona se navrhuje dnem následujícím po dni vyhlášení ve sbírce zákonů. Děkuji vám za pozornost. Děkuji, paní ministryně. Rozpočtový výbor, jemuž byl vládní návrh zákona přikázán rozhodnutím předsedkyně, jej projednal a přijal usnesení, které vám bylo doručeno jako sněmovní tisk 51/1. Nyní prosím, aby se slova ujal zpravodaj rozpočtového výboru, pan poslanec Vojtěch Munzar, informoval nás o projednání tohoto návrhu ve výboru a případné pozměňovací návrhy odůvodnil. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Děkuji, paní místopředsedkyně, za slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, dovolte mi, abych přednesl svoji zpravodajskou zprávu a informoval vás o tom, jakým způsobem o tomto tisku rozhodl rozpočtový výbor. Návrh na aktivaci nového kompenzačního bonusu je nám předkládán z důvodu nových vládních opatření, zejména přechodu na režim ON, kterým od 22. listopadu omezila vláda přístup k některým službám části obyvatel, tím je vyloučila ze spotřeby, což v konečném důsledku znamená snížení tržeb, zejména v sektoru služeb. Vládní covidová opatření mají bezesporu dopad na ekonomickou výkonnost našeho hospodářství a tím i na příjmy státu. Kompenzace za opatření zase zatěžují výdajovou stranu rozpočtu, tedy konkrétně u kompenzačního bonusu příjmovou, protože má charakter vratky daně. Na druhou stranu, vládní protipandemická opatření nejsou klasickým podnikatelským rizikem a je zde oprávněné očekávání kompenzací za ztráty způsobené jednotlivými opatřeními. Proto vláda v demisi navrhuje aktivaci některých kompenzačních opatření a jedním z nich je i právě
kompenzační bonus. Mezi těmito dvěma póly asi nenalezneme nikdy dokonalou spravedlnost a dokonalé řešení, přesto se můžeme snažit o zlepšování a narovnávání podmínek těchto kompenzací a z tohoto úhlu pohledu se na to díval i rozpočtový výbor, který dnes na svém jednání přijal následující usnesení. Za prvé, navrhl Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky, aby se o návrhu zákona konala obecná rozprava. Za druhé, navrhl Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky, aby se vedla podrobná rozprava ke všem částem návrhu zákona. Za třetí, navrhl, aby Poslanecká sněmovna Parlamentu České republiky své jednání ukončila nejpozději do 24. hodiny 1. prosince 2021 z římská 4, doporučila Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky, aby s vládním návrhem zákona o kompenzačním bonusu pro rok 2022 sněmovní tisk 51 vyslovila souhlas ve znění pozměňovacích návrhů, které rozpočtový výbor projednal a je součástí tisku 51/1 a případných pozměňovacích návrhů schválených Poslaneckou sněmovnou Parlamentu České republiky. Rozpočtový výbor na svém jednání se zabýval 4 pozměňujícími návrhy, které si dovolím velmi stručně představit. První pozměňovací návrh umožňuje souběh kompenzačního bonusu a ostatních programů. Podle původní předložené vládní novely byl umožněn souběh pouze s programem Antivirus a programem, který má sloužit k úhradě nájemného. Návrh, který doporučil a schválil rozpočtový výbor, toto omezení ruší a umožňuje tak souběh kompenzačního bonusu s dalšími programy, například program COVID-21 nebo COVID nepokryté náklady. Druhý pozměňovací návrh umožňuje získat kompenzační bonus i novým živnostníkům, tedy těm, kteří začali podnikat mezi 1. srpnem a 22. listopadem. Na ty původní novela zapomněla, nebylo to pro ně možné, protože by neměli 3měsíční historii pro srovnávací období a toto tento pozměňovací návrh napravuje. Třetí pozměňovací návrh ruší vyloučení z podporu ty společníky SRO, kteří prokáží svůj podíl takzvaným kmenovým listem a to za dodržení veškerých dalších podmínek kompenzačního bonusu. A čtvrtý pozměňovací návrh je v tom, který projednal rozpočtový výbor, jehož obsahem je, že nařízená karanténa nebo izolace podle zákona o ochraně veřejného zdraví subjektu kompenzačního bonusu je tím důvodem, proč může ten subjekt žádat o kompenzační bonus, pokud naplní ty další podmínky, včetně poklesu tržeb o 30% a výše. Děkuji za pozornost. Děkuji, pane zpravodaji. A nyní rozhodneme o tom, zda povedeme obecnou rozpravu. Zahajuji hlasování a ptám se, kdo s tímto návrhem souhlasí, že povedeme obecnou rozpravu, ať stiskne tlačítko a zvedne ruku. Kdo je proti? Hlasování číslo 10, přihlášeno 179 poslanců a poslankyň, pro 157, proti nikdo. Návrh byl přijat. A otevírám tedy obecnou rozpravu, do které se nám přihlásily zatím dvě poslankyně. Tou první je paní poslankyně Lucie Šafránková a připraví se paní poslankyně Olga Richterová. Máte slovo, prosím. Děkuji vám za slovo, paní předsedající, vážené kolegyně, vážení kolegové. Dovolte mi dneska už po třetí seznámit vás se stanoviskem a pozměňovacím návrhem, který jsem za SPD podala. Naše hnutí od počátku epidemie a vládních omezujících opatření plně a aktivně podporuje myšlenku odpovídajících a spravedlivých kompenzací pro všechny občany, živnostníky a firmy, kteří jsou těmito opatřeními existenčně dotčeny. Paní poslankyně, moc se omlouvám. Prosím, paní poslankyně a pány poslance, o
větší ticho v jednacím sále. Děkuji. Prosím, také, můžete pokračovat. Také děkuji. Předložený vládní návrh nastavení kompenzačního bonusu pro další časové období je totiž ovšem, stejně tak jako v minulosti, neodůvodněně diskriminační ve vztahu k některým společnostem s ručením omezeným, respektive k jejich společníkům. A to v tom smyslu, že omezuje přístup k tomuto bonusu pouze na ty osoby, které jsou společníky SROček, jež mají maximálně dva společníky, s určitou výjimkou pro SROčka, tvořena rodinnými příslušníky dle velmi úzké definice rodiny, která ani neodpovídá znění občanského zákoníku v oblasti vymezení rodiny. I na to jsme již v SPD opakovaně upozorňovali. Jestliže vládní návrh přiznává nárok na kompenzační bonus pouze těm společnostem s ručením omezeným a jejich společníkům, jejichž výdělečná činnost byla významně dotčena v důsledku dopadu vládních epidemiologických opatření, je zcela evidentní, že se jedná o subjekty a osoby, kterým byla jejich práce a obživa citelným způsobem omezena, stejně tak, jako byly omezeny jejich příjmy. A to bez ohledu na to, kolika společníky jsou tyto subjekty tvořeny. Vládní omezení mají shodný negativní ekonomický dopad na všechny podnikatele a živnostníky v příslušných odvětvích obchodu a služeb zcela bez rozdílu. Co se týče vícečlenných SROček, ze zkušenosti dobře víme, že mnohdy byla důvodem jejich vzniku ta skutečnost, že v nižším počtu osob nebylo možné složit tzv. Základní finanční jmění nutné pro vznik společnosti. To znamená, že se ve významné části případů jedná o subjekty a osoby, jejichž příjmy a úspory nejsou tak vysoké, aby jim mohly zajistit důstojné přežití v době, když téměř dva roky nemohou plnohodnotně realizovat svou výdělečnou činnost. Obrazně řečeno, vládními omezujícími opatřeními jsou úplně stejně postiženy restaurace nebo kadeřnictví, vlastněné jedním, dvěma či třemi společníky či společnicemi. Přičemž společníci více než dvoučlenných SROček, jejichž podnikání bylo vládními opatřeními omezeny, neobdrželi v uplynulých téměř dvou letech v rámci kompenzačního bonusu dosud ani jedinou korunu. Proto navrhujeme z návrhu zákona zcela vypustit jakákoliv omezení v přístupu ke kompenzačnímu bonusu pro společníky SROček týkající se počtu osob, kterými jsou tyto společnosti tvořeny, a ponechat zde pouze tu podmínku, že se musí jednat o fyzické osoby, jejichž podíl v příslušné společnosti není představován kmenovými listy. Děkuji a prosím vás o podporu tohoto návrhu. Také děkuji, paní poslankyně, a další se do obecné rozpravy přihlásila paní poslankyně Olga Richterová. Paní poslankyně, máte slovo. Vážené kolegyně, vážení kolegové, vážená paní ministryně, jen velice stručně chci zdůraznit, že vlastně jedním z cílů toho schvalování zde je také, aby se lidé co nejvíce dozvěděli, o co jde, jaké podpory budou moci čerpat. A proto chci zdůraznit, že vedle subjektů lidí, kteří jsou účastní nemocenského pojištění a mají jasný nárok například právě na ošetřovné, tak je samozřejmě problematičtější situace těch, kteří nemocensky pojištěni nejsou. A u těchto osob samostatně výdělečně činných jsme dnes na rozpočtovém výboru schválili to, aby měli lidé jasnou motivaci se nechat vytrasovat, nahlásit své kontakty a aby měli jasnou možnost získat kompenzační bonus, pokud mají nařízenou izolaci či karanténu a současně, a to zdůrazňuji, současně jim reálně poklesnou příjmy o těch minimálně 30%. Takže při splnění těchto dvou podmínek, pokud projde pozměňovací návrh, který budeme zanedlouho hlasovat, a já věřím, že projde, tak bude vlastně rozšířen ten okruh možných příjemců kompenzačního bonusu i o ty, kteří musí být v izolaci, musí být v karanténě, ale jakožto živnostníci třeba v minulosti neměli motivaci platit si nemocenské pojištění, protože bohužel prvních 14 dní nemoci stejně i nemocensky pojištění živnostníci nemají hrazených, nemají krytých. A tato varianta
tento pozměňovací návrh jim alespoň nějaké krytí a podporu dává. Tak ještě jednou děkuji rozpočtovému výboru za to, že to bylo podpořeno a ta kombinace 30% poklesu příjmů a té podmínky izolace či karantény dává záruku, že to splní ten záměr. Děkuji. A také děkuji, paní poslankyně, a ptám se, zda se ještě někdo hlásí do obecné rozpravy. Pokud tomu tak není, tak končím obecnou rozpravu a ptám se, zda je zájem o závěrečná slova. Paní ministryně, prosím. Děkuji, paní místopředsedkyně. Jenom velmi stručně, já bych se vyjádřila k těm předloženým pozměňovacím návrhům. A možná teď trošku si dovolila bych si říct prostě, proč některé podpořím a proč některé nikoliv, jestli mohu. Pokud se týče těch načtených pozměňovacích návrhů, a teď je jedno, oni jsou tam dva podobné, které se týkají omezení u SRO s podílem tzv. Kmenových listů. To je pozměňovací návrh, který se v podstatě opakoval několikrát v těch vlnách kompenzačních bonusů. Říkám, smyslem kompenzačního bonusu bylo podpořit malé živnostníky, podpořit malá SROčka, dospěli jsme k tomu po debatě ze svazy s komorami i tady s vámi, těmi, kteří jste tu byli v minulém volebním období, debatovali jsme o tom, pochopila jsem to, dohodáře jsme podpořili, také jsem to pochopila, ale kmenové listy prostě my jsme nechtěli. Tím záměrem bylo saturovat pomocí kompenzačního bonusu společníka jakožto faktického živnostníka, nikoliv jako akcionáře. To znamená, ten společník je zapsaný, je to jasné, dělá to finanční správa, transparentní. Toto je něco, co je pro nás hůře průhledné, samozřejmě nemůžeme odhadnout, kolik jich bude, takže ten dopad bude v řádech nižších stovek milionů určitě do rozpočtu. Teď o tom nemluvím, ale mluvím o té transparentnosti a o tom, že to nebylo smyslem kompenzačního bonusu. Já chápu, že někdo si tady prostě chce svoji bolístku nějakým způsobem napravit, ale já proto řeknu nesouhlasné, samozřejmě vědoma si rozložení poslanecké sněmovny a je to na vás. Ještě nebudu souhlasit s jedním pozměňovacím návrhem, dám nesouhlasné stanovisko a vysvětlím to, nebo teda ze dvěma, ještě tady má paní Šafránková, ale ten tuším, mám pocit, že paní poslankyně Šafránková, že nevím, jestli prošel, nespomínám si, na rozpočtovém výboru, myslím, že nebyl ani načten. Nebudu souhlasit s tím, co tady přednášel pan poslanec Munzar, a to je souběh kompenzačního bonusu s dalšími covidovými programy. Ono teda vzhledem k tomu, že bude rozpočtové provizorium, což už je dnes jisté, tak na covidové programy nikdo ani hodně dlouho nedosáhne, protože nebude možné je proplácet a vypisovat v rozpočtovém provizoriu. Ale čistě teoreticky, proč jsme zvedali kompenzační bonus z 500 na 1000? No právě proto, aby nemuseli tady tihleti drobnější stát v té frontě na MPO, vyplňovat složité žádosti, procesovat složité dotační programy a zabírat prostě místo, tak jak jsem to říkala, třeba i těm, kteří jsou větší a kteří to potřebují nebo nedosáhnou na kompenzační bonus. Proto jsme tam dali 1000 korun čistého, prosím, to jsou nezdaněné peníze. Takže to je ten důvod, proč já řeknu nesouhlasné stanovisko a samozřejmě mohla bych tady říct alibisticky, už to bude váš rozpočet, ale neřeknu, vždycky budu dýchat s rozpočtem, vždycky, ať budu, kde budu. A říkám, je to další 1,5 miliardy. Takže když tomu přičtu ty kmenové listy, tak jsme na 2 miliardách, celkově navíc, jinak ten dopad je asi 5 miliard tohoto kompenzačního bonusu měsíčně na příjmovou stranu, takže si to navyšte ještě o 2, tak to je 7. Z toho bude nějaká kompenzace pro rozpočty krajů a obcí, tak to bude ještě o trochu víc, takže budete muset ještě o to víc škrtat na té videové straně. Tak jenom to prostě taková malá poznámka. Děkuji. Děkuji. Pan zpravodaj má zájem o závěrečné slovo. Prosím, pane poslanče.
Já budu velmi stručný, já rozumím paní ministryni financí v demisi, která některé z těch pozměňovacích návrhů odmítala i v minulosti, když přišly de facto z Hospodářské komory nebo byly připomínkou Asociace malých a středních podnikatelů. Já se dovolím stručně pozastavit u těch dvou argumentů, které tady paní ministryně říkala. Jedny jsou ty zmiňované kmenové listy. Pro nás je to sice marginální záležitost, ale principiální, a pokud tím důvodem je, že pokud české právo umožňuje založit si nějakým způsobem společnost s ručením omezeným, tak není důvod následně je vylučovat z kompenzací ty společníky jenom proto, že si nějakou tuto formu zvolili. Samozřejmě, jak tady zdůrazňuji, za doložení veškerých věcí, které ten kompenzační bonus vyžaduje. Druhá věc, která se týká souběhu kompenzačního bonusu s dalšími covidovými programy, o tom se vede dlouhá diskuze. Já bych chtěl jenom zdůraznit, že v soukromém sektoru je kompenzační bonus spíše vnímán jako příspěvek na to, aby ten živnostník OSVČ, jednatel, respektive společník malého SROčka, mohl saturovat svoje životní náklady a náklady na svoji domácnost, kdežto mu zůstávají další platby, které souvisí s jeho podnikáním, a v mnohých případech ten kompenzační bonus nestačí. Já bych trochu polemizoval s paní ministryní, která tady říkala, že z toho důvodu se zvyšoval ten kompenzační bonus 500 na 1000 korun. Ten se zvyšoval v minulosti z toho důvodu, že těm OSVČ zůstávaly povinné platby sociálního zdravotního pojištění, ale to nejsou všechny náklady, které souvisejí s podnikáním. Proto rozpočtový výbor přijal tento návrh. Předpokládá se, že takový živnostník by mohl požádat v dalších covidových programech s tím, že samozřejmě by se mu od nové podpory odečetl ten kompenzační bonus a musí zase doložit veškeré náležitosti těch dalších programů. Děkuji za pozornost. Děkuji, pane zpravodaji. A před zahájením podrobné rozpravy přečtu omluvu. Z dnešního jednání se omlouvá pan předseda Andrej Babiš z pracovních důvodů. A nyní otevírám rozpravu podrobnou a připomínám, že pozměňovací a jiné návrhy přednesené v podrobné rozpravě musí být vždy odůvodněny. O slovo se přihlásila paní poslankyně Lucie Šafránková. Prosím, paní poslankyně, máte slovo. Děkuji a hlásím se tímto ke svému pozměňovacímu návrhu, který jsem podrobně odůvodnila v obecné rozpravě a je veden v systému pod sněmovním dokumentem číslo 113. Děkuji. Ptám se, zda se ještě někdo hlásí do podrobné rozpravy. Není tomu tak. Podrobnou rozpravu končím. Ptám se, zda má paní ministryně zájem o závěrečné slovo, pan zpravodaj také ne. Nebyly předneseny žádné návrhy, o kterých bychom měli hlasovat, proto končím druhé čtení tohoto návrhu. Jen připomínám, že už děkuji paní ministryni a děkuji panu zpravodaji. A jen pro informaci, do lavic vám byly rozdány pozměňovací návrhy, a to ke sněmovnímu tisku 49 a ke sněmovnímu tisku 50. Nyní musíme rozhodnout, jakým způsobem budeme pokračovat, a to z toho důvodu, že nemáme k dispozici ještě pozměňovací návrhy k bodu 3. A prosím pana předsedu Výborného, aby přednesl návrh. Vážená paní předsedkyně, vážená vládo, kolegyně, kolegové, na základě dohody předsedů poslaneckých klubů dnes z grémia si dovoluji navrhnout přestávku pro přípravu druhého a třetího čtení všech třech návrhů dohromady na 40 minut, respektive myslím, že když se sejdeme 16.30, tak je to v pořádku, čili do 16.30. Děkuju. Čili na základě dohody předsedů poslaneckých klubů
Konstatuji, že jsme přerušili jednání do 16.30 a pan poslanec Benešík ještě s technickou. Vážená paní místopředsedkyně, děkuji za slovo. Já bych chtěl poprosit členky a členy výboru pro evropské záležitosti, aby jsme využili této přestávky a shromáždili se v kanceláři předsedy výboru ve sněmovní 3. Je to kancelář, která je přesně nad zasedací místností, ve které jsme už minimálně někteří z nás jednou zasedali. Takže sněmovní 3, prosím, kdo můžete z evropského výboru, přijďte do kanceláře předsedy. Děkuji. Ano, čili ještě jednou konstatuji, že schůze je přerušena do 16.30 a zahájíme poté blok třetích čtení bodu 1, 2 a 3. Děkuji.